Děkuji. Dobrý den, dobré odpoledne. Já bych se s vámi dneska rád podělil o svou fascinaci oční chirurgií. O to, co umí oční, moderní oční chirurgie, jaká kouzla dovede, dovede vykouzlit úsměv na tváři lidí, kteří třeba špatně viděli nebo neviděli. Přenáší se to i na personál a myslím si, že je to moc a moc pěkný obor. Oční nemoci jsou nemoci, které je potřeba léčit co nejlépe, protože oko je vůbec nejdůležitější smyslový orgán, protože jim přijímáme většinu informací a proto se snažíme se tomu oku věnovat co nejlépe a léčit podle toho, jak to nejlépe jde a snad se nám to podaří dnes, abych vám to přiblížil ve sdělení, které mám pro vás připraveno. Nejčastějšími zákroky, které dnes provádíme, jsou laserové oční operace na odstranění vad, aby lidé nemuseli nosit brýle, a operace čočky v oku, a především je to operace šedého zákalu. Při laserových operacích na odstranění očních vad se používají moderně dva lasery. Prvním laserem, takzvaným femtosekundovým laserem, se vytvoří na oku tenučká vrstvička, proto aby po operaci oko bylo bez bolesti. Protože ten druhý laser, ten oko jakoby obrousí, změní jeho tvar a musí být velice přesný, aby se vidění zaostřilo. A ten laser musí všechny body umístit na oko velice přesně a proto po dobu laserové operace registruje a kompenzuje všechny ty nejdrobnější mikropohyby oka, dokonce v šesti směrech a osách, což je docela obtížné nakreslit anebo nějak demonstrovat. Ale i třeba pohyb je rotační, kdy se oko hýbe kolem svislé osy, tak ten laser dokáže rozeznat a všechny ty jednotlivé drobné body umístit přesně tam, kam mají být. A ten nejpřesnější laser a nejrychlejší umístí těch bodů za jednu sekundu až jednu tisícovku na oko. Ten laser vidíte tady na obrázku. A takových laserů o té frekvence 1000 Hz či 1000 bodů za sekundu. A takové lasery jsou ve světě jenom tři. Jeden je v Hongkongu, druhý v Ománu. A abyste to neměli tak daleko, tak jeden je na naší klinice v Zlíně. Tímto laserem je tedy možné operovat moderně oční vady, takže je to nejšetrnější a nejpřesnější. Co jsou vlastně oční vady? Řada z nás tady v sále má brýle, tak já se to pokusím přiblížit. V mladším věku je nejčastější krátkozrakost, to je vada, kdy lidé špatně vidí do dálky. A právě jsme si řekli, že se operuje metodou LASIK, která tam byla nakreslena, to je ta tenká vrstvička prvním laserem, obroušení oka druhým laserem. Další vada je dalekozrakost. Při této vadě lidé už vidí špatně jak do dálky, tak do blízka. A za chvilečku si ukážeme, jak ji léčíme většinou výměnou čočky v věku starším, anebo také laserem ve věku mladším. Cylindrická vada je vada, kdy předměty jsou deformovány a ona navíc často nasedá na jednu z těch předešlých dvou vad, tak se to kombinuje, aby to vidění opravdu mohlo být špatné. No a aby toho nebylo dost, tak až vám bude 40, tak přijde ještě vetchozrakost, ta potká každého, ta zase nasedá na ty předchozí tři vady. A člověk tomu všemu ještě potřebuje brýle na čtení, takže v podstatě v průběhu života každý člověk potřebuje nějaké brýle. A my jsme tady od toho, abychom lidem, kteří chtějí a potřebují to, umožnili, aby se závislosti na brýlích zbavili. Zdaleka ne všichni to vždycky potřebují, obyčejné brýle na čtení někomu nevadí, drobné brýle do dálky někomu také nemusí vadit. Já sám mám asi jednu dioptrii do dálky a v práci žiju bez brýlí, vidím na všechno, to dnes navlékám ty nejtenčí jehličky bez brýlí a vidím na to dobře, ale bych viděl na někoho, kde je tamhle v poslední řadě, tak jsem si vzal bez brýle. Ta obyčejná vetchozrakost je nejčastější, nejdéle odolávala očním chirurgům. No a bystrozrakost tu neoperujem, také popravdě řečeno ani není příliš častá. Jak korigujeme dalekozrakost a vetchozrakost? Vyměňujeme lidem vevnitř v oku čočku. A dnes se taková operace také dělá laserem, donedávna se dělala ultrazvukem. Ten laser, který my používáme, se jmenuje Victus. Byli jsme první v Evropě, kdo s tímto laserem začali čočku operovat. A tu čočku, kterou z oka odebereme, nahradíme čočkou umělou, která už tam zůstane natrvalo. A dneska nejraději používáme takzvanou trifokální čočku, která umožní, aby ten člověk potom viděl do dálky, do blízka, i na střední vzdálenost, třeba na počítač, bez brýlí. Takže tato technologie je opravdu velice pokročilá. Ten laser Victus vidíte dole na obrázku.
ten laser potom takto, ten pointer není uprostřed, tím se to vypne a tady tímto vám tedy ukážeme laser Victus, tak to vypadá čočka připravená laserem k odstranění a umělá čočka, která ji nahradí, má na sobě takové neviditelné kroužky, je to difrakční technologie, nanotechnologie, která umožní, aby čočka zaostřila vidění na různé vzdálenosti a člověk byl nezávislý na brýlích. Protože tu mikrochirurgii děláme už delší dobu, tak máme i několik pacientů, kteří k nám přijeli zdaleka a takovým naším nejvzácnějším pacientem byl pan Tomáš Baťa, který přiletěl až z kanadského Toronta. Sestřičky a já jsme se s ním tady rádi vyfotili. A bylo to vždycky pro nás zážitkem se s panem Baťou setkávat i na následných kontrolách. A vzpomínám si a nikdy nezapomenu na tu první operaci, kdy tam bylo spousta kameramanů a byli jsme všichni v napětí a pan Baťa to tak nějak bral s humorem a když se připravoval na tu operaci v předsálí, tak si zouval boty a říkal, no a teď se musí podívat, jestli nemám díru v ponožce. Neměl díru v ponožce, zvol si Baťovi boty a zvládli jsme krásně operaci. Tady vidíte jeho oko krátce po operaci. A modré oko vizionáře Tomáše Bati vypadalo pěkně. A protože byl spokojený, tak přišla řada dalších členů jeho rodiny a protože já jsem ze Zlína, z Zlínska, tak ta Baťová rodina, to je pro nás ikonické jméno. Tady vidíte jeho dceru Moniku s manželem, oba dva jsou u nás po operaci právě s tou trifokální čočkou, jsou oba dva bez brýlí a myslím si, že na nás vzpomínají v dobrém. Další byla dcera Rosemary, která měla krátkozrakost větší, tu jsme ji odstraňovali laserem, to byla ta první metoda s tou tenčkou vrstvičkou, o které jsme si řekli. Operovali jsme ji v rukách Tomase Batu a celkem z té rodiny bylo pět a dokonce se v září teď chystá další vnučka pana Bati na takovou laserovou operaci. Tak jsme rádi, že Baťovi mají špatné oči a dobré boty a že za námi tedy jezdí a že jim můžeme pomoci, že ten Zlín nějakým způsobem takto navazuje na tu tradici a daří se nám mikrochirurgii tam dělat na největší možné míře a kvalitě. Nevím, jestli poznáte tohoto našeho pacienta, pro jistotu ho ukáži s běžnými brýlemi, jaké nosíval dřív, sestřičky se s ním tady vyfotili i já, bylo to ještě před tou amnestií. Pana prezidenta můžete dnes vídat na veřejnosti většinou bez brýlí, protože jsme ho také brýlí zbavili. Jak tedy jsem říkal, máme dneska moderní techniku a můžeme udělat věci, o kterých se nám dřív nezdálo. Jsou to věci bezmála kouzelné. Můžeme dosáhnout všeho. Bohužel ne, je řada nemocí očních, které nedokážeme vyléčit a nedokážeme určitě bohužel všem lidem, kteří jsou slepí, vrátit zrak. Přesto se nám daří pomocí té techniky a zkušeného týmu vracet zrak a léčit nemoci tisícům lidí každý rok. A z toho bych chtěl zdůraznit jednu speciální metodu, kdy se nám pomocí umělé rohovky podařilo vrátit zrak lidem, kteří i desítky let byli slepí a mnozí z nich dokonce bez už nějaké reálné naděje, že se jim ještě někdy podaří pomoci. První pacientka byla zdravotní sestra, která byla slepá plných 16 let, slepá na obě dvě oči, viděla jenom světlo a tmu, oslepla po nějakém zánětu, byla na vyšetření ve Švýcarsku na řadě různých klinik a nepodařilo se tehdy najít žádný způsob, jak jí pomoci. My jsme ji na prvním oku udělali takovou operaci, která zní hodně exoticky a jmenuje se nezapamatovatelně osteodontokeratoprotéza. Jestli jste si to stačili zapsat a v zásadě ta její podstata je docela nečekaná. My tomu člověku vezmeme kus zubu nebo vezmeme zuby s kusem čelisti a z toho komplexu zubu a čelisti vytvoříme takovou malinkou destičku, do které se vyvrtá otvor, do toho otvoru se vsadí speciální optika z Německa, celé se to zašije tomu člověku pod kůží na 2 měsíce, aby se to takzvaně ogranulovalo, to tělo bylo přijalo a pak se to celé naimplantuje do oka, ona s tím nějakou dobu viděla, ale bohužel to moc dobře nefungovalo a my jsme měli možnost buď ji nechat slepou, anebo pro ní něco vymyslet a objevili jsme umělou rohovku, nechali jsme se vyškolit zahraničním výrobcem v Americe tady této umělé rohovky a dokázali jsme jí teda implantovat umělou rohovku a ona nám prozřela. Byl to krásný
okamžik. Všichni na to dodnes si pamatujeme. Tady na tom snímku je vidět paní přímo po operaci, když poprvé po 16 letech přečetla název dezinfekčního ostoku na té láhvi. Bylo to pro nás i pro ní si myslím velice, velice důležitý okamžik. A další takový možná humorný a nezapomenutelný okamžik, který jsme ji vyvedli do čekárny, kde na ní čekal manžel. On... A on, ten manžel je lékař, mají spolu krásný vztah, on se o ní celou dobu staral, on ne každé manželství třeba přežije oslepnutí a ona ho tedy uviděla po 16 letech a říkala mu, no, Jáťa, ona je ze Vsetína, Jáťa vidím. A on měl radost, říkal, to je fajn, a říká, jak vypadám? A ona říká, no to já ti nemůžu říct. My jsme nevěděli úplně, my jsme na ně byli zvyklí, ale on za tu dobu 16 let trošku zestárnul a ztratil všechny vlasy. A ona mu říká, no ty vypadáš jak Fantomas. A ten jejich vztah to nějak nepokazilo. Společně jezdí na kontroly, paní dnes s 5. rokem vidí, dokonce čte bez brýlí a je to moc, moc pěkný pocit, takže to byla první umělá rohovka. Několika lidem, více než 10 lidí se nám podařilo tímto způsobem vrátit zrak a takový nejzajímavější a nejdelší případ byl tady tento pán, který byl slepý přes půl století. Přesně 53 let. V 17 letech vybuchl rozžhavený hliník, zasáhl ho do obličeje, oslepil ho, nebylo mu možno pomoci. On se potom oženil, nikdy v životě neviděl svoji ženu ani svoje děti a přišel, zdali bychom mu nemohli pomoci, že už nechce čekat a kdyby cokoliv se dalo udělat. A my tedy jsme s tou umělou rohovkou se pokusili, tak to vypadalo jeho oko před operací a je velice obtížné něco udělat pro takové to oko. Ta operace trvala dlouhou dobu, sestřičky to s napětím sledovali. My jsme pracovali mezi tím a podařilo se to. Druhý den po operaci jeho syn nám napsal, že tatínek vnímá už i barvy a tvary a poprvé rozeznal žluté víčko od instantního čaje. Tady vidíte oko s umělou rohovkou, jak může vypadat. Tam spousta stehů, umělá rohovka. A to oko vypadalo moc pěkně, nicméně to vidění se až tak moc nezlepšovalo. A my jsme začali přemýšlet, proč, a uvědomili jsme si, že se stalo to, na co jsme na začátku ani nemysleli. Ten jeho mozek za toho půl století vidět zapomněl. Tak jsme mu začali ukazovat takovéto jednoduché obrázky, ptáčka, ruku, čtverečky, kolečka a tak dále. On se učil znovu předměty rozeznávat a také jsme hledali, jak jeho mozek co nejlépe povzbudit k tomu, aby zase začal tu zrakovou funkci vykonávat a vidět. A jedna z věcí byla akupunktura. Moje paní, která je tady s náma v sále, tak akupunkturu dělá a ta nám s tím pomáhala. Je to ušní akupunktura, japonská Yamamotová akupunktura a pomocí takovéhoto tréninku se postupně podařilo zrychlit a zlepšit tu funkci mozku, aby opět začal rozeznávat to, co mu ta kamera, to oko posílá do mozku. Za 2 týdny už tam byly nějaké další pokroky. Takový okamžik, který jsem si zapsal, bylo, že pán uviděl vlastníma očima, kolik je hodin poprvé po půl století a začal radostí tančit. Tak to byl pěkný okamžik, tak jak to napsala jeho vnučka. No a pomalinku to šlo dále, všichni jsme se snažili a nezapomenutelná chvíle byla, když poprvé něco přečetl. Nebylo to žádné drobné písmo. Na tady této tašce z Alberta přečetl slovo nákup. A myslím, že to je takové symbolické o naší komerční době. On oslepl před půl stoletím. Tehdy nebyly žádné gelitové tašky. Začínala černobílá televize, nebyla barevná televize, nebyl počítač, on se učil psát na stroji. No a tak slovo nákup si myslím, že docela symbolizuje naši dobu. Zajímavé na tom bylo, že on to ákup přečetl a měl problém s tím enkem a ptal se toho syna a říkal, co to je za písmenko, teď to já nevím, a je to nějaké ú naopak a on mu pak vysvětlil, jak vypadá malé n, on na to tak trochu zapomněl, pamatoval si velké, na malé n zapomněl, ale slovo nákup, tedy bylo první slovo, které přečetl člověk, který byl 50 let slepý a najednou tedy může v naší době vidět. 4 roku léčby a tréninku přineslo různá zajímavá poznání, je o tom vědecká práce, která vyšla v několika
vědeckých odborných časopisech, i ne očních, právě o tom, jak ten mozek funguje, jak zapomíná vidět a jak zase se ta funkce vrací. Vidí sklenici na stole, ale nedokáže ji chytit, nedokáže se tam trefit. Úplně tady ten souhyb, ten odhad se ztratil a zapomněl za tu dobu. V předmětu vidí židli, stůl, v prostoru vidí židli, stůl, předměty, ale nedokáže se zorientovat, nedokáže si je poskládat. Všechny tyto funkce, které náš mozek v podstatě automaticky dělá, si ani neuvědomujeme, ale je to poměrně složitá počítačová práce toho mozku a když se dlouho nepoužívá, tak zmizí a zapomene se. Vidění je tedy komplexní proces, ve kterém mozek hraje velice důležitou úlohu a tady jsme si to tedy velmi zřetelně ověřili a uvědomili. Za půl roku nám nakreslil první obrázek, takový pěkný malebný domeček. Měli jsme radost, to byla úžasná věc, pamatujeme si na to a napsal nám první takový dopis. Pane primáři, paní doktorko, moji paní, děkuji. A nakreslil nám tam ptáčka. Bylo to pěkné, my jsme celou tu dobu byli v takovém napětí, viděli jsme, že ty jeho oči, viděli jste, jak vypadalo před operací, jsou velmi složité a že těch rizik je tam spousta. Bohužel ta předtucha se naplnila a to vidění mu vydrželo necelý rok a poté nás zradila sítnice, která přestala fungovat. On je nám za to přesto vděčný, že mohl vidět své blízké, že ten necelý rok viděl. Dodnes jezdí na kontrolu, máme pěkný vztah, je to vzácný člověk a to, že jsem se s ním mohl poznat a s jeho blízkými, kteří se o něj starají, mě nesmírně obohatilo a myslím si, že ti lidé, kteří mají takovéto postižení v životě a problémy, že je to mnohdy mnohem víc stmelý než cokoliv jiného a posune je to možná ještě někde o kousek dál, kde se lidé, kterým ten život jde tak easy, možná ani nemají šanci dostat. My jsme tou umělou rohovkou vrátili zrak více než 10 lidí a myslím si, že je to moc fajn, že takováto věc dneska existuje. Když jsme zmínili sítnici, tak co se týká sítnice také, tam je obrovský pokrok a v těch posledních letech se tam moc věcí změnilo. Operace se provádí beztehově, ambulantně, bezbolestně. To vidění se může zlepšit i u případů, u kterých to nedávno nebylo v podstatě možné. A já bych tam chtěl zmínit jeden nový lék, kde ta historka zdaleka není tak pozitivní, jak u těch ostatních věcí. Ten lék se jmenuje Avastin a léčí jedny z nejhorších nemocí sítnice. Degeneraci sítnice, diabetickou retinopatii, různé záněty. Nebyl vůbec určen původně pro oči. Vyvinuli ho pro léčbu rakoviny střeva a v podstatě skoro náhodou pan doktor Rosenfeld v USA na Floridě zjistil, že tento lék je velice účinný právě na ty velmi těžké a do té doby neléčitelné nemoci. A co byste čekali, že bude dál? Že to všichni uvítají, výrobce i lékaři. Všichni si řeknou, to je paráda, máme účinný, bezpečný, levný lék. Bohužel, realita byla jiná. Výrobce, když zjistil, že tento lék by mohl být vhodný pro léčbu očí, tak vyvinul podobný lék, jenom 100x dražší. To byla drobná odlišnost. No a ten Avastin, ten původní lék, odmítl zaregistrovat pro léčbu očí. Zaregistroval jen ten lék dražší a doufal, že se mezi očními lékaři ta informace ani nějak nerozšíří. A dokonce byla spoustu různých aktivit, jak to jakoby brzdit, aby se ten lék šířil. Když jsem ho v České republice začal používat a propagovat, tak ta opozice byla natolik silná, že nebylo úplně daleko k tomu, abych přišel o diplom a dneska bych tady asi ani nepřednášel. Nicméně se to podařilo zlomit a tímto lékem se dneska léčí nejenom v Česku, ale v mnoha zemích světa, v Německu i v Americe, kde mají velmi přísné, nejpřísnější úřady právě na nové léčiva. A někde i dokonce pro léčbu očí proplácí zdravotní pojišťovny, mimo jiné třeba na Slovensku. No ale by to nebylo až tak úplně veselé ten závěr a pořád mám všechny ty tři slajdy černě, na rozdíl od těch ostatních, protože tuhle historku vidím jako docela černou, jakkoliv má dobrý konec, tak v České republice, kde VZP krachuje, místo Avastinu se raději proplácí ten 100x dražší lék. Tak toto prostě je. Přesto se tím lékem léčí, je tady dneska dostupný a je to si myslím jako optimistický závěr tady této epizody. No a obraťme list z černé na bílou. A nakonec jsem vám nachystal ještě něco, co není tak běžné, ale možná, co byste ani nečekali. Bílá zornička na slepém oku, které už nikdy vidět nebude, protože ta sítnice tady také už dávno přestala fungovat a pacient se vadí to bílé oko. Co byste s tím udělali? Jak by se
jí dalo pomoci. No a za tou pomocí jsme se tentokrát vydali do tetovacího salonu. Tam můžete vidět takovéto různé výtvory, já jsem si nenechal nic takového tam vytetovat na těle, na rozdíl od mého syna. A odnesl jsem si lahvičku černé barvy, indickou čern, a tu pomocí laseru jsme vpravili pacientce do oka velmi inovativním postupem, jaký zatím neměl do té doby období, a já bych vám to tady chtěl ukázat na videu, a dokonce jsme za to video získali nějakou prestižní cenu. Ty malinké bublinky, které vidíte tady v oku, nebo jste viděli, jsou vytvořené laserem a diamantovým nožem, který si nastavíme pro řez do hloubky 250 mikrometrů, si vytvoříme komunikaci mezi povrchem oka a tady tou dutinkou, která je znázorněna těma bublinkama. Bublinky vytvoří laser, diamantový nůž se takto vtiskne do oka a vytvoří tam vstup. Stuneme tam takovou drobnou špátličku. Nebolí to, je to při plném vědomí, oko je znecitlivěno kapkami. A na tu operaci se dívala řada chirurgů z celého světa, byli tam lidé z Ameriky, z Bahrajnu, protože k nám na kliniku do Zlína dneska jezdí se dívat lidi ze světa. A já jsem si vytáhl tu černou barvu od toho tetovacího guru, s tím, že jim ukážu operaci, kterou nikdy neviděli, a oni si říkali, co to ten bláznivý doktor bude dělat. A já velmi precizně jsem chtěl tu barvičku indikovat tam, kam má být. A teď mi ta barvička trošinku začala prosakovat. A tak já jsem řekl té asistující sestřičce, opláchněte to, ať to máme pěkně čisté. Teď to, oni se na to dívají všichni, tak ona mě poslechla. Ale naštěstí vydržela a oplachovala dál. A když se to tak podíváte, když se to tam trošku uklidilo, tak se nám tam začíná rysovat zornička. Na pravé straně jí chybí trošička barvy, tak tam jsme ještě tu barvu dodali. Znovu to budeme muset opláchnout. No a to byl základ toho, co za chvilečku potom uvidíte jako výsledek. Je to prioritní operace, do té doby laserem a tetováží se nic takového nestalo. A tady vidíte, jak už to vypadá po operaci, a ty oči jsou si docela podobné. Vidíme je na fotce, paní s tím byla velice spokojená. Skoro by se nedalo úplně říct, která zornička je která. Je to samozřejmě ta větší a ona se nemění úplně podle světla, jak ta přirozená zornička, ale ten efekt kosmetický byl velice dobrý. A na tom druhém oku jsme paní vyměnili čočku za tu trifokální čočku. Ona ve svých 70 letech žije dneska bez brýlí, kouká se jedním okem bez brýlí a to druhé oko i už jakoby neruší. Takže bylo to trošku takové napínavé, trošku humorné, ale pacientka také na nás vzpomíná opravdu v dobrém a my jsme za to ještě teda pozbírali jakousi prestižní cenu. No a abych to všechno zhrnul, co jsem vám říkal, tak dneska oční chirurgové dovedou odstranit v podstatě všechny oční vady. Trvá to pár sekund, je na to potřebné mít špičkové lasery. Laserové operace se provádí s trifokální čočkou a pak nezávisle na věku můžeme lidem umožnit vidět na různé vzdálenosti. Umělá rohovka umožnila vrátit zrak slepým lidem, což je takové to největší tajné přání očního doktora, aby někdy vrátil někomu zrak, kdo byl opravdu slepý, a nám se to opravdu podařilo. Účinný a bezpečný lék, který chtěli zakázat, můžeme dneska používat a já věřím, že se dožijeme i toho, aby ho ta zdravotní pojišťovna proplácela a viděli jste tetování oka pomocí laseru. Vývoj oční chirurgie je kouzelně rychlý. A já jsem moc rád, že dělám tady tuto specializaci a že můžeme lidem ty vymoženosti té moderní techniky poskytovat. Já si ještě pamatuju dobu před revolucí, kdy na očním oddělení měli několik nožíků, které se opakovaně brousily. Je slovo laser, bylo slovem exotickým. My dnes to máme úplně jinak. Já jsem v 90. letech jezdil do světa, do Kanady, do Ameriky se dívat na oční operace, na jejich vybavení, a byl jsem strašně rád, že mám tu možnost tam je podívat. Strašně jsem si to vážil. To bylo pro mě úžasné, otevíralo mi to dveře. A nikdy bych si ani neodvážil snít o tom, že ti výhlasní oční chirurgové budou jezdit tady do Zlína, tak já říkám mezi brambory, se dívat na ty nejlepší lasery na světě a učit se od nás. A jsem moc rád, že se nám to takto podařilo a věřím, že se ještě dočkáme nějakých dalších nových očních operací a nových laserů, které ty možnosti posunou ještě dál. Děkuji vám za pozornost.